Po 13 měsících rekonstrukce se v sobotu 12. listopadu poprvé otevřely brány nově zastřešeného zimního stadionu veřejnosti. Pojďte se s námi podívat, jak tento slavnostní den vypadal. Nadčasová hala podle architekta Miloše Mlejnka a projektanta Pavla Bejčka připomínající obrácenou loď přilákala stovky návštěvníků. Jak se vám líbí zimní stadion? Perfektní, my jsme tady nic takového neměli. Je krásný, překrásný, tady už to bylo potřeba v Jičíně. Je to taková trošku zima, ale jinak vynikající. Líbí a jsme velmi spokojení, nadšení, že se to podařilo, že za těch pepiku 25 že tohle to tady mělo být před 20-30 lety. Líbí. Myslím si, že to je lepší než to, co bylo předtím. A vy jste odsud? No, už jo. Zábavný program odstartoval v odpoledních hodinách. Vystoupili účinkující muzikálu Děti ráje, Míša Nosková, Petr Poláček a Bořek Slezáček. Celým programem provázely herečka Miluše Bittnerová a Jan Antonín Duchoslav. Očividné nadšení z nového sportoviště číšelo především z těch nejmenších. Právě pro ně byl uspořádán pohádkový dětský karneval na bruslích se spoustou zábavných soutěží. Sladkou odměnou za splněné úkoly byl pamlsek přímo od Manky a Rumcajze. Slavnostní okamžik předání zimního stadionu městu provázel projev starosty Jičína Martina Puše. Ten společně s hokejovou legendou Josefem Krupkou a zástupcem dodavatelské firmy přestřihli pásku. 3, 2, 1, 5. Tím byl dlouho očekávaný zimní stadion oficiálně otevřen veřejnosti. Tak já jsem dnešního dne opravdu spokojený, šťastný, protože jsem splnil slib, který jsem dal před více než 9 lety. A máte možnost vidět, že stavba je nádherná, je to prostě úžasný a já doufám, že to Jičňáci ocení. Takhle malé město má tak nádherný stadion. Já doufám, že bude sloužit nejenom hokejistům, ale že bude sloužit i školákům, veřejnosti, že tady bude spousta kulturních a společenských akcí. Mám z toho fakt radost a jsem rád, že se nám to podařilo. Na své si přišli i fanoušci ledního hokeje. Při autogramiádě se tu sešly hokejové legendy, jakými jsou například Milan Hnilička, Vladimír Martinec, Bohuslav Šťastný, Jiří Šejba a další. Nový moderní jičínský stadion byl symbolicky pokřtěn utkáním HC ČSOB pojišťovna Pardubice Stará garda versus HC Jičín muži A. Já bych jenom přál tady Jičínu, aby ta tribuna, která tam je pro těch 500 nebo 700 lidí, to je otázka, kolik to je doopravdy, aby byla plná, aby ty lidi sem chodili, aby sem našli cestu nejenom ty lidi, ale i děcka, které budou chodit do školy, ze školy, aby měli tu možnost se tady vyžít a měli opravdu co dělat v tomhletom nádherném areálu. Provozovatelem zimního stadionu bude sportovní zařízení města Jičína. Co čeká návštěvníky nového oproti původní bruslící ploše? Tak pokud budeme mluvit o veřejném bruslení, tak určitě doplníme večerní sobotní bruslení světelnou show a rádi bychom do budoucna zopakovali disco bruslení, které bude ukončovat dnešní sobotní slavnostní program. Jak už v rozhovorech tady dneska říkal pan starosta, probíhají 4 veřejné bruslení, z toho jsou 3 odpolední, ve středu, v podvečer, víceméně sobota, neděle odpoledne od 1 hodiny a sobotu večer od 7:30 do 9:00. Jičín byl posledním větším městem v regionu, které nemělo umělou ledovou plochu se zastřešením. Díky své jedinečnosti může být na svůj nový zimní stadion pyšný.